Markomani, tohle se mi líbí, prostě takováhle armáda. Já je následuju, to se mi prostě líbí. Tím se snažím nenápadně zamluvit to, že jsem jaksi... Čo? Začal zase natáčet a vůbec netuším, co jsem dělal, takže... Jak to padá tady? Dvě kola. Počkám, mám 5000, abych to mohl investovat. Do něčeho. Tak mě napadá, můžu já třeba najmout nějaký římany? Určitě jo? Jsme tady o tohle město přijdem, to se ani jako neobtěžuju bránit. Já možná ušetřím ty prachy, a ti jsou tady naštvaní. To je... To je moc nepotěší všechno tohle. 13 kol, by se jak posral z toho. Možná tady něco postavím. O, research rate, to vypadá dobře. Zbytek ušetřím. A jsem rád, že na rozdíl od kampaně s Ryanem tady můžu hýbat kolečkem myši. O, tak jako tady se ani nesnažím. Já vím, mě chudáci budou pomáhat. To je mi vás líto celkem. Doufám, že uděláme nějak... A nějaký ztráty snad budou mířím ani, ne, když se vylodijou takhle. Aha. Tak nic, no. Oh. No tak jako do toho nejdu. To je jako sorry, ale... Nope. Proti tolika římanům fakt jako nie. Ježíš, má ještě jeden tady bude něco vymýšlet. Vedle. Neříkej mi, že ještě jeden. Ti Římani očividně prostě to chtějí. Sakra, nějak nám to tak kleslo. Něco se stalo. Ale ty armády vstupují, tak je to dobrý. A tam mám příležitost možná jako sejmout. Co Makedonci? Makedonci ustoupili. Dobře udělali. Dobře udělali. Teda na to, kolik už uběhlo kol, tak je tady furt spousta frakcí, že? Víš, co vlastně bylo zničeno? Egypt, co vím, a nějak bojové a tak nějak. Něco takového, na co jsem já narazil po cestě za slávou, ale jinak... Rozbil kramličku. Já ti zase spravím, víš, a vrátím zpátky. Haha. A ještě navíc třeba některý se vrátili, jako třeba Kartágo, že jo? Veneciové, co jsem vlastně vytvořil já, Etruskou ligu a... Ještě něco možná, ještě tam něco... Military subversion, jo, oni se nemůžou hýbat, co? Umřel mi Wilhelm. Umřel mi Ulrich. Jo, oni mě tady naštěstí brání a my se můžeme hýbat, tak je to dobrý. Army destroy, jo, tak. Výborně. Aha. Pokus, ale... Settlement loss, no tak. To je jako... Kdo by to byl řekl, že? Ale Selusická říše byla zničena. Ha.
Ale blbě, že mi umřel Wilhelm teda. To byl zrovna tady ten na jihu, co? Tak snad jedno kolo, vidíte někde špeha poblíž? Nevidíme, tak je to snad dobrý. Římaní to asi budou bránit teďka, čověče. A mají docela volnou cestu na Řím. Ne, no, na Řím. Mě zajímá, jestli můžu teda rekrutovat nějaký jednotky římský. Nebo aspoň té z Etruské ligy. Jej, mercenary Italian Spearman, boho. Boho. Tady to leze nahoru. Já doufám, že tady konečně už se teda dodělá ta budova. Jedno kolo, pro boha vás prosím. Tady to leze nahoru, tady jsou všichni spokojení. Tady celkem taky. Co oni tady vymí... O, oni to tady dobili zase. To jsem si ani nevšiml. Kam jdou všichni ti? Měří, že půjdou tady na Noreu. Co tady za kempení, to by mohli něco uhrát. Já jim to tady zkusím sejmout. 22%, to by šlo. Wounded. Super. Sakra, to je škoda, kdybych tam dokázal dojít, tyjo, že bych dobil tu, tady to město. Je tady někde most? Tady je most, no, to je blbý. Ale possible. Já budu muset to být takhle, že? Tak já se přesunu. We cannot. Já to prostě nemůžu obejít, jo, dobře, no. Ale tady je spousta armád ve Forced March, to se mi celkem líbí. Tohle se mi nelíbí, ale. Ale jste všechno nad tím, co s tím udělám. Že bych něco najal. Pak peněz mám dost. Třeba. A pomůžu tady trošku Markomanům. Sejšiny zakempili, že? Zajímavě. Já bych mohl jít na ten jader, já tam půjdu. Boom. Mám dělostřelstvo, nebo katapulty, tak... Tady bych to mohl vylepšit. A jdeme na další kolo. Prosím, ať už se konečně dodělá ta budova v... Tam, na jihu Francie, prosím. Jo, ještě tady tu armádu jsem napomněl. Ale prosím, ať už se dodělám v té... Ne, tam je Marseille, ne? To bude zhruba Marseille. No tak prosím, ať se v Marseille, prosím, dodělá. Prosím. Už, prosím. Ano. Etruská liga něco dělala. Já se pomaličku... Hoši, to se mi nelíbí, jak se přibližujete k tomu mému městu. Fakt ne. Tohle není hezký. Bych mohl dobít Makenoncům Pelu, ale pochybuji, že se tam nějak dostanu teda. Gaetuli tady furt vymýšlí něco taky. Mi furt ten počítač furt něco vymýšlí a... Dumnoni! Dobře, já will send my spear. Spears. Líbí se mi, jak Markomani tady posílají ty armády, to se mi fakt líbí moc. Ještě teda nejenom, že je posílají, ale aby ji taky využili, samozřejmě. Tak, mám štěstí, bude konečně ta voda dodělána, prosím. Agent recovered, výborně. Dokonce tady, tak to mám radost.
Konstrukč... Je tam taverna! Ho! Ho! Ale ještě musím postavit jednu, že jo? Ještě potřebuju tady tohle. Dalšího sumko, ale jako už jsme se posunuli. Určitým směrem. Mám 110, no tak to toho moc nevymyslím. Já ho tam pošlu. Ať mi to nikdo nedodrbává. Jo, Markomani mě předběhli, tyjo. Tady máme nějakou římskou armádu. Tjuk. A ještě navíc docela silně vymlácenou. A tak my rádi bojujeme s Římany, ne? My jsme Germáni, ty vole, ještě aby ne. Rádi zmasakrujeme tady nějaké zbytky páté legie. Velice rádi. Mí gusta, tak říkajíc. Mám dokonce jízdu aj nějakou, no ty vrjo. To se dost často nestává v Rome 2 u mě, bych měl jízdu. Což že jo, samozřejmě moje chyba, když jsem to hrál od vydání, tak jsem absolutně zapomněl jako stavět nějaký budovy na nějaký jednotky, jako třeba Bersekři a takhle. Se stává, no. No jsou veteránští legionáři, bych řekl, ta jejich generálská jednotka. Star deployment. Tak, abych na to trošku viděl. Field artillery! Fuck. Spear Brothers. Spear Levy. We hunger for battle. Swordmasters. Co jste vy, jo? Warriors eager for blood, no vidíte. Tam asi nedostřelíte, že? A jen počítač je tak chytrý, že půjde na mě. No, co to veteránští legionáři? Tutududududud. Brzy nebudou. Ne quickly, ne právě. Právě že slowly. Slowly but steady. Já vlastně nevím kam se ženu, tyjo, je stejně zničím. Tam jsou. Sem střílejte. Dobře. Sem. Sem. Nes. Ježiš, oni zmizeli, to je taky. No dobrý. Já myslím, že to pročistíme. To je taková bitva jako for fun spíš, no. Hej, počítači. Někdo jde za tebou. A už jenom 27, no. Se stává, no, už o těch lidském, že? Prostě ti nepřátelé vás přečíslí, no. Cože? Počkej, oni nemají, co oni nemají. Oni neumí postavit štítovou hru, si děláš srandu, tyjo. K čemu mají ty štíty? Dívejte se, jak mají velký štíty. My to neumí. A jim je úzký, dobře, beru. Proboha, nevystřelte tam do toho, jo. Už máme jich 8, tak to snad zmasakujeme.
docela jako. Co vy tady? You into their bellies! No tak chlapče, ty seš jiná liga. Nikdo nepřežil. Na můj katapult dostal Chevron, tak to je dobrý. Tady zase kolem mě na ulici pro nějaký DDOčko, jo. Dobrovolný dárce orgánů, neboli motorkář. Jsem to měl odsimulat. To byla taková bitva, spíš jako, že aby se neřeklo, no. A Jiří, že bojovali tady s těma keltama. Cože generál to přežil. A proto. Tady na tuhle armádu. Jo, se Truskou ligou neobchodu? No proto. Zapomněl asi. Put it before my people. Bych to mohl dobít, konec konců. Tady zničit tuhle armádu. A tady tohle bitvu schválně odbojuju a řeknu vám proč. Protože konečně uvidíme fakci Berserkry. Takže byť je mi jasný, že tahle bitva je prostě naprosto jako zoufalá, jo. Stejně jako ta předchozí, ještě zoufalá, no. Možná ne, tady je ta jednotka jsem plná. Ale jako vidíte sami Berserkry, konečně je uvidíme v akci, tak haleluja. Jirka po 150 kolech konečně má Berserkry. Tak si aspoň představme, já jsem je sám snad ani neviděl, možná v nějakým videu. Ty brdo, prší. Oni jsou tady, chudáci. Mě jich tak líto, tyjo. Nejprve, aby to nebylo málo, tady mě praští katapult. No. To bude ho bránit. Tak, konečně si je představíme. Tak, toto jsou... Haleluja. Z Berserkers. Upřímně, v jedničce vypadali líp. V jedničce se mi líbili víc. No, to je jaký ten první dojem, jako jo. Samozřejmě z generále bude následovat. The servants of the people. Ne, já řekl Berserkers. Vy to tady pošlete ze zálohy. Klap levy, já nevím, do kamkoliv. Pošlete to tam. Vy budete šikarovat si jednotka. Tak, já to pauznu s dovolením. Já to naklikám. Vy už přestaňte střílet. Ne, to úplně ne, ale... Chcete střílet. Insert. A... Let's do this. Ti tam budou teda první, no tak... Počka, ještě? Jo, mají, já jsem si říkal. Frenzy, headhunt. Tak. Nevím, jestli to úplně rozumí, jak to posílá proti legionářům. Oni utíkají! Střílejou? Řekl bych, že ne. Tak počkejte. ještě menší korekce. Jsou ti, jo, legionáři už tady bojují. Tak ale co to je? Doufám, že nebyl střed do nás, to by bylo blbý celkem. Měl ty legionáře oběhnout, sakra si teď uvědomuji. Já vím.
Ty brdo, viděli jste ho, jak ho zhodil? Jo, to byl Berserk časí, co? Miktua. Ne, že bych to nečekal. A jo, tak trošku ztráty tam byly, no. Moc nerozumím tomu, jak třeba tady toto jednotka, nevím, jestli vidíte moji hýbající se myš, ale zkrátka druhá řada, druhá zleva, jak mohla mít 16 kg, jako. Možná jako, že když jsem dal finish battle, jak jsem jako dal ukončit tu bitvu, tak jako by se dogenerujou ty killy, jak jsme je pro nás, jako by pronásledovali. To je jediný, co mě napadá. Stejně jako ti klap levy v první řadě, ta poslední jednotka vpravo mohla mít 18 kg. To je jediný vysvětlení. Ta Berserk 3 konečně. Ježiš, jsou mrtví, proboha. Moje generál to přežil, ale... On to fakt přežil, děláš si srandu? To je trapný. Vyšší morál, asi vyšší morálku, co? A větší zíl třeba. Jo, oni přijdou na, jako posily, aha. Tak to odbojuju. Já myslím, že jenom zikiru tady tyhle, ale určitě ne. Tak, ještě jedna bitva. Aby jich nebylo málo, tyjo. Já jsem myslel, že jenom je prostě dodělám tu jedenáctku, ale vidím, že přichází i třetí legie a Garrison Army. No dobře. Myslím si, že to ale potom dobijou ti, ty... No já nechci říct prsa úplně, no. ale jako ta frakce, no, že to dobijou a nemyslím si, že udělají zase breuči. Tak to nevadí. Co to je pro boha za blbou mapu zas? A hádám, že s tím budu muset žít. Spear Brothers. Spears. Levy. Germanic Youths. As you say, orders. Ještě za to. A ještě tu mám toto. Já bych mohl taky bránit trošku tady to, že? Tak já trošku popojdu. Enemy reinforcements approaching. Ještě trošku. Jo, děte se počítat, že se s tím nemá, že to jsou ty žlutý šipky. Chci říct, modrý. S tím nemá, že prostě doku, že jo, all in. To je jak Molda, když hrál se mnou Roam jedničku. Bo něco podobného. Taky se s tím nemazal, prostě ještě tomu poslal pravým tlačítkem na jedno místo. Jo, oni tady mají jízdu, ej. To si budu muset bránit trošku, to křídlo. Jde se na počítač. To prostě naklíkal už. Ne, on to prostě posílá, aby se to jako vysrazilo asi, no. To fakt ta umělá inteligence není inteligentnější, prostě to jenom pošle, aby se to srazilo. Ježiš, to je dost blbý teda, no. Pojďte sem. Pojďte sem. Jestli mi praskne do toho středu, tak jsem docela v kelu. No, tak. Já doufám, že ne. Protože není tak chytrý. Mimochodem, kde ten generál? Jo, on se stahoval k ním, že? Jo, stahuje. Publius Brutus. I ty, Brute? Říkajte, jak půjde počítač. Počítač půjde takhle přímo přes země. OK, tak já toho... Asi využiju. A toho využiju, že počítač půjde přes země, jakoby. Tuto chvíli. Trošku se šinu doprava. Balista půjde sem. Půjde sem. Kde je kavalerie? Tady je.
půjde sem. A já to zrychlím teď v tuto chvíli. Než počítač někam... Jo, už jde. Spear Levy, Mercenary, Spear Brothers, těch moc není. Celtic... Aha, Spear... Oathsworn, to se mi líbí. Počkejte, je to nějak blízko, nebezpečně už ne. Ty vole. Blbe. Germanic youth. Melee warriors ready for battle. Plebs. Prosím, proti mě jde plebs. Alistar. Sons of Woden. Germanic youth. Gladiátory. Pokoste trošku. Jo, to je plebs, ty jo, proběhnete to. Pojďte vy sem. Mimochodem, vypnul jsem si tu skvělou funkci toho jakoby posouvání do legionářů. Frenzy. Kde, kdo? Kdo? A oh, shit! Proženíte to tady. Mě rozbili ty brdo ty katapulty, děláš si sranu, já jsem si to nevšiml. Vystřílejte. Já nevím, sem, no. A jo, to jsou, ježiš. Čekejte. Pomůže mi ten počítač, nebo ne, vole? A jen tak jako, nahlas přemýšlím. Jo, už to není hotový, ještě tady. Ups. Špatný tlačítko. Shaken, no tak já... Už se prolomte. Wavering, no tak já doufám, že... No, Bloodsworn, no zrovna. Do nich. Výborně, hele, počítači, byl bys tak laskavo dorazil. Jako... No taky v tomhle by se prase vyznalo. A jo, vy už musíte jít. Ti tu jen tak stojí zády, to je dobrý. Teď snad s tím snížíme. A je škoda těch katapultů, to mě štve. 8 jich přežilo, tak... Jo. Doufám, že ty katapulty přežijou, 8 jich bylo, tak... No bylo to dost krvavý, když se na to tak dívám. Ještě tam. A počítaš si dorazit jakože, hoho, stalo se něco, když jsem tu nebyl, hoho. Jo, jde sem. Ti furt někam střílit, jo? To asi netrefíte už. One of our units has used all its ammunition. No, možná trefili. Ale počítač, jo, já, jako, jo, jsme spojenci, ne? Hoho! A naštěstí jsem to nějakým způsobem dál, no. Sice celkem hrozným, ale dál. No, jeden kill, no, to se fakt nepovedlo. Ale ta jízda měla dost killů, 203, a tak tam bude hodně těch lučišníků, no, těch oštěpařů a tak, ale škoda toho dělostřelstva jednoho, hm. To mě sejří. Docela jsem si aj sedmu hodně lidí sám. No, hlavně, že Lysortix 86 killů, hoho.
Přišli jsme ti na pomoc, Jirko. Ho, ho.